juste les versements de ces mafias. Tu sais, jo, jsem tady zase Lincoln a ještě předtím, než třeba tohle video vypnete, pokud se na to nechcete dívat a jenom jste to zapli, tak jestli tady bude víc jak dvě zhlídnutí do 3 dnů, tak budu točit dál mafii, dokud ji neukončím, a pokud ne, tak se na ní vykašlu a hned po Vánocích začnu točit Super Mario Odyssey a vlastně tu Watch Dogs 2, a k mafii se vrátím později. Takže to je můj návrh. Dvě zhlídnutí do 3 dnů a budu pokračovat mafii a přidám do toho ještě Super Mario, ale Watch Dogs 2 musí počkat. Dobře. Tak jo. A my se teď jdeme podívat za Burgem, který ho musíme vyzvednout tady, ne tam. A zadu se musíme vyzvednout. Burg. Been a while. Lincoln Clay. Jesus Christ on the cross. Nerves and everything. Heard you were dead. Been hearing that a lot. The fuck do you want? Came here to make you a business proposition. Is that so? I'm going after Marcano, his brothers, anyone else that's associated with him. You want my help? The way I see it, once we deal with Barbieri, you get Point Verdun back. After that, we can discuss what happens to the rest of the city. No, fuck off. Vulgar, chalky bastard. What's already? Look where that got me. From where I'm standing, I'm not seeing much of a difference between then and now. You listen, man. You listen. God, you fuck. Danny was so buttoned up, the coroner wouldn't let me get a last look at him. Anyone's killing that fucking Marcano. It's me. Unless Marcano's hanging around one of these dive bars, I don't think he has too much to worry about. Now go fuck yourself. There's no more stones in the legs of you, Lara, fucking off. A fucking ingrate. Coming to your question, me. You and your kind, you cut and run at the first sign of trouble. You always have. You always will. Okay, takže teď řídí Burg. Ne, řídíme my. Mother Christ, you think you're dirty? You were bragging about the stones, so I figured we'd take a little ride. Two cracks first, the chalky or the mick. Okay. You ain't proving nothing. Potřebujem škálu překročení rychlosti, by to mít. Takže, tak. Ale tady to auto je na to docela blbý. A právě mi někdo píše, nebo někdo spamuje na skupině. Což než to je. Samozřejmě. Protože teď právě točím video z mafie, jak právě sledujete. Pokud vůbec někdo sleduje. A do hajzlu. Dobrý, to jde. Teď když pojedeme na zpátek, to by se to mělo splnit. Dobrý. Pull over here. Now, get the fuck out of my ride. Tohle ho přehry. Tak si tady půjčíme tohle autíčko. A jo. Stavíme se u něj v dílně a já vás tam dám, nebo já to střihnu, uvidíme se až v Burkově a ona je takhle blízko, no tak to stříhat nebudu. Budete velmi lidi, napište mi do komentářů, jaký všechny hry byste chtěli. Bude 100% Wolfenstein, Super Mario Odyssey, možná i budou pak i třeba nějaký streamy s
z toho Super Mario Kartu a ještě budu třeba... Napadlo mě, že bych natočil Pokémon Let's Go Pikachu, protože to budu mít taky na Nintendo. Takže bychom vám to mohl ukázat ten příběh, protože ještě jsem se nepotkal s tím, že by to někdo natáčel, takže budu asi první. Ale podle mě, jakože asi to někdo natáčí, ale v Česku nevím. V Česku nevím, nevím. To je už... tak. Už jsme u Burka na skládce. A můžeme zadnout další misi, díky které dostaneme auto, který jsme už řídili v tady té hře a je úplně mega hezký. A na čem si... Jo, on má židličku. Už jsem myslel, že levituje. Pak se sejde. Tell me about Barbieri. Barbieri? Great fucking cunt. I can tell you that much. You know what I'm asking, Burke. Give me something I can use. Barbieri's running Splow out of the Sweetwater Distillery. Splow? Panther's piss. White Mule? Ollie Gin? Potshane? Moonshine? You ignorant fuck? Christ, what kind of booze you people drink over there in Darkyville? Kinda's not called Painter's piss. Boy, you ain't lived. Set the whole thing up myself. And that gunny fuck comes in, takes it from me. Smashes me knee all to hell. Barbieri's gonna suffer. You hear? Dies. Slow. What else has he got besides the distillery? I runs that old Robert Daw slaughterhouse. He's doing more in there than cutting a lean ribeye. Drags in there. That's the end of you. I'll do the heavy lifting on this, Burke. Uh-huh. Once Barbieri's dead, I'm counting on you to step up. Oh, I'll do more than step up. And I'll be running this whole damn town or burning it to the ground. But honest, it'll make a whole lot of difference to me either way. A nation, come on, once again. A nation once again. And Ireland long, a province be a nation once again. Okay. Máme přistání vozidla odemknutý. A teď musíme zajet za týpkem, který nám něco řekne o kořalce. A je hned tady naproti, takže to taky nebudu stříhat. Protože to nemá cenu, protože ani není na jiném pozemku, tyjo. Oni jsou na stejném pozemku. Takže super, no. Tady si ještě vezmu Playboy. Tohle. A co nám chceš povykládat? Ženská? OK. Dobře. Surprise to see you, Nikki. I know what you're planning on doing. And I couldn't just sit here and watch my old man send you out half-cocked. Fuck. Well, your dad's never been much for details. Yeah, what he didn't tell you is that the man running the Sweetwater Distillery is named Carl Bevers. Hard ass, country asshole. His family runs the shine through the business, sells it to local shops. Bevers ever let on to where he keeps his stills? He's got brains enough to move things around. Rumor is, he's got a map hid somewhere for his drivers. Something like that could come in handy. Maybe I'll convince one of his men to tell me where it is. Hey, we've got another man, goes by the name of Bear, keeping an eye on the meatpacking plant. You should go see him. I'll do that. Thanks for the help. Anytime, Lincoln. You want to know what Bevers is up to? Okay. Tak to bychom měli. A na mapě toho jak naštvanýho. Takže... Oh, ne. Pojedeme sem. Okay? Tak jo.
Uděláme tady ty dvě věci a to bude podle mě na tohle video stačit. Takže uvidíme se, až tam budu. Já už jsem tu. Půjde se sem podívat. Když tak ho zastředíme. Haló, pane. Pane, podívejte se sem. Oni mě nevidí. On mě nevidí, jo. Stejně to musím zničit. I need resupply and point for done. Coming at ya. Hang tight. Teď jsem si přivolal resupply. Pek ničemu. Tady máš nějaký lidičky. Dobrý. Jsi dole, ty jsi taky dole. Oh. Nice. Doufám, že si to užíváš. Ještě se nám do toho montuje ta ty vole, policie. No. A co mám dělat ty vole? Musím zdát před podama. Ještě předtím musím odpálit toho. No tak po nás půjdou teď. A docela dlouho, protože nám nemůžu vidět. Very nice. Ještě k tomu nám bylo propíchli gumu, takže ještě víc very nice, než to bylo. Můžu střílet za jízdy asi, že? Dobrý. To byl málem náš konec. Ale v pohodě. A teď už jdeme na souboru. O je. Tak jo. A ještě zajet sem. S prasklýma gumama. Moc daleko nedojedu. Hej, já bych si rád vzal tvoje auto, týpku. Já vím, že to moc jako dobře nebrzdím, ale... Jo. Vystupuj z vozidla. Vážně si nikdo nelekne, když na ně zamíříte? Třeba v GTAčku, který je o dost starší, tak tam zamíříte na auto a ono hned zrychlí, nebo se otočí, nebo aspoň nějak zareaguje, ten týpek vystoupí prostě, že se bojí a odběhne si a tady prostě ne. Tady sedí, dokud ho z toho auta doslova nevyhodíte. Lidi, jedna otázka. Napište mi do komentářů, co si myslíte, že je pravda. Co si myslíte, nebo co je podle vás tak? Ne, co je podle vás. Je podle vás lepší Mafia 3 nebo GTA 5? Podle mě to GTA 5.
GTA 5 prostě. Napište mi jedničku jako GTA 5 a dvojku jako Mafia. Trojka teda. Ne Mafia jednička. Protože Mafia jednička je úplně nejlepší hra. Mafia s Mafii dvojkou. On mi utíká. Ten hajzlík mi utíká. Jsou posily. Hodně dobré posily. Je potřebuji za ním, takže... Jo, very nice. Ještě potřebuji ukrást auto, abych vůbec ho nějak dostihl. A ty po mně jdou ještě pole. Ještě víc, very nice. Tak. Ještě, že tady je M-bot na ty gumy. Policejní aut, protože bez toho bych byl už tu hej. 300 metrů do toho, abych ho... ...to... ...vyslechl. Bude ještě musím sundat, takže... Tak. Co tady chce? On tady má svou skrýš? Hned u policajtu? To se mi nechce věřit. Dobrý den, paní, teda pane policista. Fuck you doing back here? How fucking stupid are you? Huh? Idiots asking for. How are you? I get my. Take him down. All units, pursuit is called off. Abandon search and return to patrol. Repeat, pursuit is called off. Abandon search and return to patrol. The best one down, my zip. All units, reportable colored male, brandishing a firearm and Irish warrant. Up to you if you want to check it out. Mm-hmm. S tady tím přístupem brzo chcípnu. Tak ještě než přijde poldové rychle sundat tohohle hajzlíka. Nebo, no, nemusíme ho sundávat, ale jeho sundám. Nebo vlastně tady toho se, jo, tady toho sundat hned. Zabít. Dostane pětistovku. Mhm. A teď chcípnu. Jo. Nice. Tohle bude vlastně už konec, jak jsme se domluvili. Udělali jsme ty dvě místa. Vystříleli jsme to tam, i když se nám to moc nedařilo. Ne. Jo no. Ztratili jsme polovinu prašulí, ale to ničemu nevadí. V příštím díle, pokud nějaký bude, teď vám na to dávám 3 dny a 3 dny nebude video, abyste se prostě podívali na tady tohle. A pokud se na to nepodívají 2 lidi, tak
Konec s Mafií trojkou. A BTV, ještě jedna věc. Čekejte na mém kanále stream s Nagasakim z Mario Kartu, protože on ke mně přijede i takže zapaříme Mario Kart a přitom budeme streamovat, takže nice. Tady to by bylo pro tohle video všechno. Já vám děkuji za sledování toto videa, pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, sdílení, koment a jo, u dalšího videjka se mějte. Ahoj. Tak jo.